Vážení diváci, vítáme vás u první epizody naší prázdninové série Léto na palubě. V dnešním díle se podíváme na nejsevernější pražský přívoz, linku P1, která spojuje Sedlec a Zámky. Historie přívozu se datuje až do 19. století. První zmínka pochází totiž už z roku 1892. Jeho provoz trval přesně 100 let, než byl z důvodu nízkého zájmu ze strany provozovatele jeho provoz dočasně zastaven. Na vodu se vrátil až v roce 2005 jako současná linka P1 plně zaintegrovaná do systému PID. Přístaviště Sedlec na levém břehu Vltavy je poměrně jednoduché. Kromě typického zastávkového sloupku a nástupní plošiny tu nic moc nenajdeme. Dostaneme se k němu po pěkné asfaltové cestě a při čekání na přívoz můžeme využít přesně dvě lavičky, kdy obě dvě už mají ta nejlepší léta za sebou. Pobyt zde bych ovšem moc neprotahoval vzhledem k blízké rušné Roztocké ulici. Ona přístupová cesta je zároveň také pražskou cyklostezkou A1, která v místě přístaviště končí. Snadno sem tedy můžete dojet, nasednout na přívoz a doplavit se na druhý břeh. Zde se totiž nachází, můžeme říci, páteřní česká cyklostezka Vltavská, vedoucí ze Šumavské Modravy až k Mělnickému soutoku Vltavy Slabém. Zastávka Zámky je ovšem zajímavější ve vícero ohledech. Pravý břeh řeky je prostornější, takže zde kromě základního vybavení najdeme také převozníkovou maringotku a pěkné odpočinkové místo, o kterém se ovšem dozvídáme, že je převozníkovo, takže na něm nemáme co pohledávat. Podrobněji o tomto místě před 3 lety referoval Anlex, tak se na něj můžete kouknout. Provoz přívozu zajišťuje společnost Pražské Benátky, majoritní lodní dopravce v hlavním městě. A to se svými typickými nízkopodlažními plavidly, známými i z dalších linek provozovaných touto firmou. Tomu odpovídá i podoba jízdního řádu. Přívoz jezdí ve špičkách po 15 minutách, mimo špičky a o víkendech pak po půl hodině. Mimo to jsou ale na požádání možné také plavby mimo jízdní řád, které máme signalizovat akusticky. Jak se píše přímo zde, tak kruhem nebo požádání. No a jelikož zde žádný kruh není, a když řekneme prosím, tak nás asi nikdo neuslyší, tak se tím myslí, že máme zavolat na toto telefonní číslo. Jelikož severní části Prahy chybí most, není hlavním účelem přívozu přeprava výletníků, nýbrž běžných cestujících. Spolu s linkou P2 jde tedy o jediné celoročně provozované pražské přívozy. Skutečný dopravní význam přívozu dokládají i návaznosti fungující na obou březích Vltavy. Na Zámcích navazují každou půl hodinu spoje linky 236 do Bohnic, v Sedlci pak vlaky linek S4 nebo S49 do centra Prahy. Kromě toho je možné přestoupit i na zastávce Sedlecký přívoz na autobusy linek 340 a 350 jedoucích na Dejvickou nebo do Roztok. Podíváme-li se na skladbu cestujících, zjistíme, že linka P1 patří k těm nejméně vytíženým pražským přívozům. Během pracovních dní se zde v letním období přepraví kolem 150 cestujících, o víkendech pak zhruba o 100 více. V zimě je vytížení nižší, dosahuje vyšších 10 cestujících za den. Ačkoliv ta čísla nejsou vysoká, musíme mít stále na paměti nemalý dopravní význam spojení. Přívoz P1 řadím tedy k těm skutečně důležitým, které mohou zkrátit cesty Pražanům přes Vltavu až o několik desítek minut, ačkoliv se úplně nedá srovnávat se sousední linkou P2. O té ale až někdy jindy a s někým jiným. Já se s vámi ze severu Prahy loučím a zase někdy na viděnou.